Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady se mnou Citron, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím. Dámy a pánové, dneska tady máme další video z naší série, kde se podíváme na něco za dolar versus za milion a dneska bychom se měli podívat na mapku, kde se podíváme na jídlo jako takové. A bude z nás jedlík. Tak to já jsem klasicky. No, bude to určitě zajímavý, dámy a pánové, každopádně pokud by se vám dnešní videjko líbilo a chtěli byste další video s touhletou tématikou, není nic jednoduššího, než tady zanechat like, pokud tady bude přes 2000 lajků, rozhodně vás to nemine, tak teď zaškrtnout určitě zvoneček a odběr, abyste nepřišli o žádné nové video, můžete se podívat na můj Instagram nebo na můj Twitch, kde jsou denodenně každý den streamy a pojďme na to, pojďme se dámy a pánové podívat společně na nějaké to dobré jídlo a společně na to, co si můžeme dát třeba za jídlo. A co si nemusíme dát za jídlo. Tak počkej, jdeme na to jedničku, opět jdeme jen dolů, dámy a pánové, naším výtahem. Jo, a zavede nás tam zase kompas, jasný, klasika. Přesně tak, no a my vlastně začneme tím, že dnešní video by mělo být o tom, že budeme postupně se učit nějakým způsobem jíst a závodit v jídle, to řeknu blbě. Tak ale začne Americe... to samozřejmě tím, že si dáme si třeba hot dog za dolar a pak sníme milion hot dogů za milion dolarů. Takže důležitý je se to naučit, máme tady na to skvělý vozítka, který nás to vezou. Ale u nás tohle to není moc jako klasický prostě soutěže v jedení, tohle to je spíš takový americký fenomén. No americký fenomén je jíst, no, jako takhle rychle. No, tak. Nás válčit mocné, rychle. To máš naprosto pravdu, ale co není může být, když já si teda myslím, že zrovna v tomto případě, já nevím, to je spíš takový, já nevím, podle mě jako jezení závod, to je spíš taky jako sebepoškozování, než jako závod. Já myslím, že všichni jsme ve škole závodili, kdo sní kolik knedlíků a jak rychle. No, jako na jednu stranu jo, na druhou stranu jako přece jen furt je to nějaká forma sebepoškozování. No jako hlavně je. Si neužiješ to jídlo, ale vyhraješ. No ale co vyhraješ, ty třeba vyhraješ kupon na $50 do Quickie Marketu, že jo? No, nebo vyhraješ žaludeční potíže, že jo? A proč se mi daří najednou ten vozík jde nějak pomalejš, jakože jak jsme... To jede taky hrozně pomalu, hele. Jak jsme těžký, a... tak... Možná, že už je ten troll unavený, nebo nás trolí tím, že jede pomalu. No jo, no. Vidíte ho, dámy a pánové, jaký to troll face. Hele, tady asi, to je ono. Jo. Už tady. To máš? Tady máme jít. Jdu podle toho, podle navigace, že jo? Já taky, ale já jsem myslel, že mě to ještě povede přes most a veze mě to do nějakého parku. Tady to asi jasné, tak jo. Let's go, dámy a pánové, pojďme se na to podívat. Jsem na to velmi zvědav, protože naučit se jíst je něco, co by měl zvládnout každý. Ale jsem tu. Sníst jeden párek za dolar, nebo sníst milion párku za milion dolarů, to už je něco jiného. Tak, dobrý den. A zdravíčko, vy musíte být ty noví jedlíci. Pojďme se na to podívat, zněste tenhle ten hotdog, no to je typický hotdog za $1. Jo, aha, už ho mám, do něj. Ale jím ho půl hodiny. Jo, to není tak lehký zase, no. Taky, mám ho. Wow, to bylo bolestivé sledovat. Vemte si staircase backstage down to your training, takže běžte skrz schody za backstage a naučíme vás to, jak se to dělá. Tam běž běhat, ne na páse, abys vyhladověl nejdřív. Vzhledu už je připravený, Fred, nazdar. Takže vy dva, vy chcete sníst 40 librů jídla v týhletom závodě, kde je více jak 20 000 kalorií, no tak to potřebujete výcvik na to, jak se tohleto dělá. První výcvik, který začneme, tak bude nějakým způsobem, jak spalovat energii, abyste byli hladoví. Takže běžte tady výtahem dolů a uvidíte. Dobrý, jsem tam. No jdeme dolů, dobrý. To je jak když je ty vado tady jako, co to je toto, hele, tady už je. Tak. Hele, kdybys chtěl, tak 40 liber je prej 18 kg jídla a ty kalorie mají blbě, ale to je jedno. Okej, okay. Co nám poví tenhle frajer? Jo, wow. Vyberte si kolo a dejte si závod. Dobře. Setkám se zpátky po tom, co uvidím, že jste hladový. Že dobrý. Tím úkolem je si tady prostě zacvičit na kole. No, tak. Asi se to musí kombinovat. Počkej, nemáme to projet takhle? Asi jo. No podle mě to musíš jít tady šipkama. Tady byly nějaký šipky, kterýma to máš žít jako. Já jsem to projel přímo. Podle mě cíl tamhle to, víš, ty teore. No já jsem byl v cíli dřív, no. Nemusíš to říkat. Tak.
že ty tady máš za úkol prostě jednu řečeno projet takhle, takhle nějakou arénu, abys spálil nějaký kalorie. Jo, a pak to sníš. Přičem jsem si vybral jako fenomenální kolo, dámy a panové, krásný fialový, to je... It's my favorite color! To asi úplně ne, no tak... Okej, no tak... To krásný... jsem nečekal v soutěži jedlíku, popravdě. Cože? Nečekal jsem to jako, že víš co, že prostě tomu bude předcházet cvičení. No, jako bude ne, to by si jako dostal hlad, chápeš to, že když se prostě... Vyprázdníš, a zacvičíš si, tak seš pak hladovej, že jo? Jako jo, asi. A pak si lehnu. Když já úplně nevím, jako... Já třeba si jako, co si pamatuju, teda za dob mýho aktivního cvičení, tak já jsem třeba po cvičení hlad neměl, jako. I ne, no. Přišlo až potom, večer. A dát si to předtím byla taky blbost, to se ti pak nechtělo. No, to pak spíš měl riziko toho, že se prostě... No, pobrinkáš, jasně. No. Tak jo, hele, jsme tady. Dokončil jsem tento... Dobře, netrefil jsem se. Já taky ne. Tak. Výborně, nyní se vy dva vraťte zpátky ke mně. Tak jo, let's go. Doufám, že nás všechny naučí jíst pořádně, frajer. Já doufám, že se půjdeme osprchovat. Tak. Dobře. Takže nyní se zkuste poprat s tímto hotdogem. Okay. No, mám to. Lepší, ale pořád to není tak rychlé. Dobře, tak se teďka podíváme na další úkol, kde využijeme pak hotdogů. Jakože, abychom se naučili hotdogy asi dělat, nebo něco takového. Kuchař. Nebo možná, aby jsme to jedli i s tou vůní. Aha, abychom jako navonili ten hotdog a pak vlastně jedli. Takže, tady to píše. Chcete trénovat jak, nebo chcete vytrénovat svoji chuť. Takže musíte vědět, jako, nebo navázat na vůni toho jídla. Takže nejlépe, jak to můžete udělat, je pro vás, když mi přinesete dva staky hotdogů a to by vám mělo pomoct. To znamená, že my je musíme uvařit, abychom se nějakým způsobem naučili. Jo, tý vůni a tak dále. Tak jo, aha, hotdog já myslel, že je budu párek kupat v housce, takže já začnu sídama. Jo, jasně, jasně. Dobře to děláš. Dobře to sklízí, sázím to dál. OK, sklízíš? Jo, a sázím. Už mám 40 vítů. OK, to budem potřeba víc, potřebujeme dva staky, jo. Máš to tam. Tak, to je v pohodě, zatím dáme a párové, když úplně... Ale jo, asi jo. Kolik to máš? Tady to máš na zemi, tak si to možná ber postupně. Beru všechno. Dva staky mám, to by mohlo stačit možná, hele. Pojďme se podívat dál, potřebujeme párky. OK, potřebujeme párky, dámy a pánové, že kde se bereme párky? A i tady nám padají párky. Já myslím, že nám budou padat prasátka, tak nic. To vegetariánský párky. No to podle mě jako dáváme skrz to střívko ty párky, že jo, bychom je měli. To je možný, jo tady, aha. Tak, díky. Tak, nabereme hromadu párku, dámy a pánové, děkuju, to už asi bude stačit ten ubíjíce, myslím. Já už jsem uvařil, jestli se na mě koukneš. To ukrad. No dobře, tady ze stolu jsem to vzal, no. No já si říkám, to už by mohlo stačit, OK. Co teď, potřebujeme to nějak... upíct. Kde máme no, pec? Tady jsou pece u něj. OK, tam dáme párky po 100%. A už to je. Jo, už to peče, to si rovnou dám jeden. Tak, tady bychom měli udělat... OK, potřebujeme chleba. Jak to jako funguje, jak to mám jako vycraftit tady toto? Asi normálně uděláš chleba, tady je krafták uprostřed, ne? Tak... Já vím, ale... No a jako jak ten chleba vezmu, nejde vzít z toho. Jaj, to je automatický tenhle ten... To musíš jenom dát suroviny dovnitř, dej to jenom dovnitř pod ten krafták hnedka ty suroviny. To nejde. Jo, jde to, výborně. Okay, okay. To bude kraftit samo. To samý s párkama v rohlíku a to samý s chlebama. Dobře, teda, ale no. Já si myslím, že bym potřeba ještě nějaký víc citrone. Jo, tak já jdu nafarmit něco. Jo, budeme ještě potřeba 100%, protože toho máme málo hodně. To farmím tady, už mám 20 ho. Tak, tady se nám dělají hotdogy, výborně. Tak, makej citrone, není čas ztrácet čas, máme teprve jeden stack, potřebujeme dva stacky. Jo, tak já nafarmím 3 staky vítu a bude to. Jo, potřebujeme 3 staky, přesně tak.
No ty jedeš teda, ty jsi normálně hotový pekař. Máš jo, taky? Jo, už jsem to tam hodil, už se to kraftí. Okej, okej. Ten jeden stack si vzal už? Tady. Tak jo, tak já udělám první stack těch párků. Okej. Okay. Ti přinesu další. Tak. A už se to dělá, už se nám to dělá, dámy a pánové. Kdo z vás, dámy a pánové, by si dal hotdog, napište do komentářů, že byste si dali jeden párek v rohlíku. Nebo volejkujte komentář, když někdo píše, že si dáte párek v rohlíku, a podle toho, kolik tam bude lajku u toho komentáře, kdo si dá párek v rohlíku, tak kolik párků možná uděláme. No hlavně mě zajímalo, jestli si dáváte kečup nebo hořčici, protože mě vždycky dají na výběr. Kečup nebo hořčici? A já řeknu, obojí. A oni na mě koukají, se divěj, že chci obojí. To určitě napište do mě a pánové jako komentářů. Co máte raději na párku v rohlíku? Kečup nebo hořčici? A já musím říct, že nejzvláštnější věc, co jsem tam měl, tak bylo zelí normálně nakládaný. Okurka. Zelí a okurka? No a byly tam ještě, ono se to tak dělá v zahraničí, tam mají ty větší párky, jakože to je ve zvyku, jako může se to dělat i u nás, proč ne, že jo. A právě na to máte takovýhle úplně jiný věci. Tak ono je takový, je jasný, jako zadmíru jasný, že takový typický párek, který lidi znají, tak je párek v rohlíku, prostě s kečupem. Ale ketchupem, tak si nevím, jak no, oni jasný. V Americe ty hot dogy dělají, že jo, oni to krají ten rohlík jinak. Oni tam vlastně nemají ani normální rohlík, jako oni tam mají takový ten no, jasně. Hot dogovou housku, že jo. A teď jak oni to dělají, oni to třeba přelejevají sejrem, nebo tam dávají cibulku, jako že jo, osmaženou, tam máš takových druhů, jakože v Americe, že já ti nevím, ty bláho. To můžeš mít celý podnik jenom na párky v rohlíku. Přesně tak, tak kamaráde, tady máš dva taky párku, nech se páčí. Dobrá práce. Pojďte se podívat, jak si teďka poradíte s tím vězením. Ty boro, jak po firmensky to jako snědli. To je o moc lepší, ale stále to není prostě na závod. Dobře, pojďte těma dveřma a podíváme se na finální trénink. Těma dle, OK. No, tam někdo je vzadu, nějaký maskovaný člověk a má burger na zády. Co nás naučí tenhle ten frajer? Budem stavit obří hot dogy? Tak, jste skoro připraveni na to jít k závodu. Nyní si dáte trénink, kde jenom elitní jedlíci se s tímhletími pořádají. Musíte... You must use only hot dogs to kill other evil hot dogs. Takže ty musíš vzít párky k tomu, aby si zničil párky. Jo, tady běhají párky, střílí po nich, ale nevím, jak to je, jsou zlí. Ty máš házet párky na zlý párky, abys vyhrál, jo? Abys uměl jíst párky. Jsi za blbost, ty vado. Jo, ale můžeme jít dál. Ale máme to, můžeme jít dál, no tak jdeme. Jo, ono už mi to další nedá, tak já si pozbírám tyhle, já je chci. Nechci. Takže dobrá práce, nyní jste připraveni na závod. Běžte nahoru na stage, OK. Dámy a pánové, na čase si zazávodit vězení párku s velkým počtem párku za velké peníze. Promiň. Zabili tě párky. No, děkuju, no, Citrone, takže já teďka vidím úplný prd. Já tě portu. No, děkuju, já mám úplnou tmu, takže... Já musím kvůli citronovo zabití hodit střih, aby bylo jasné. Dámy a pánové, ve finále to je jedno, protože přestože tady dole je tma, tak tady je světlo a je na čase si zazávodit. Oh. Dámy a pánové, holky a kluci, villageři, představuji vám závodníky vězení hotdogů a mým vaším úkolem bude zničit 64 hotdogů a první osoba, která to dokončí, tak vyhrála. 3, 2, 1... Jo, jedem. Jo, jeď. Jak ti to ubývá, ale mě taky, mě rychlejš maličko. Jo, vidím, no. Začal jsem dřív o vteřinku. No, takže podvádíš. Ne. Hned jak se mi dostal. Mám to. Jsem žrout prvotřídní. No, to ale seš. Ale mám certifikát. My jsme dostali trofej dokonce normálně. Jo, a jo, párky, já si to vezmu taky. To je dobrý. Okej. No, dámy a pánové, vypadá to, že pomocí této práce, a to je kompetentní eater, neboli jedlík, si můžete vydělat i slušné peníze, třeba $1,000,000, a teď si představ, že bys jedl 1,000,000 párků. Protože už, přibližně už jeden párek stojí $1, co tak vím, jako jo, i v Americe, že $1, please, jo, tak OK, a teď si představ, že bys jich měl prostě 1,000,000. No já už nechci, hele, mě jich 64 stačilo. Mně taky. Každopádně dámy a pánové, to je všechno pro dnešní videjko, pokud se vám líbilo, zanechte like, komentář, nepustení řadí odběr, odkazat si to na popisku, vidíme se u dalšího videa a zatím ahoj. Mějte se a čau.